Kdyby někdo hledal chlapy, co se nebojí sáhnout na dráty pod proudem nebo šplhat na stožár v prosincové Vánici, našel by je v poruchové skupině ČEZ Ostrava. Ale i hrdinové vysokého napětí musí někdy upustit páru a tak začíná víkendový team building na Slovensku v jedné stopě. Nedaleko Čadce jsme se vyškrabali na vrchol, kde nás čekala rozhledna Brijava. Stroje stály v řadě pod rozhlednou a výhled do kraje z Brijavy byl parádní. Obyčejná dřevěná houpačka, kde jsme na chvíli zapomněli, že už nám dávno není 10. Vrháme se k tomu kusu prkna na provazek a ve tvářích máme úsměvy malých kluků. Opakovaně se na ní střídáme, jenom David se bál, tak radši utekl. Na rozbité cestě Richard ztratil kontrolu nad motorkou, tak ji radši poslal do příkopy. Z této nepříjemné situace nám pomohl místní motorkář, který právě projížděl kolem. Zastavil, pomohl s vyprošením a následně nám ochotně přivezl novou brzdovou páčku, která se zlomila následkem pádu. Velmi si ceníme jeho pomoci, díky níž jsme mohli motorku opravit a pokračovat k rozhledně Bačov Stolec, kde jako na dlani máme výhledy na Malou Fatru, včetně Velkého Rozsudce. Krátká zastávka u vodopadu v Lučkách a už vyzvedáváme klíče od apartmánu v Hrabovu. Naplníme bříška a jdeme na místní atrakci, kvůli které jsme přijeli. Slečna zabudla, že tam mám, proto chodí. Rychlý průjezd těsně kolem střechy a pak tenhle parádní přelet přímo nad jezerem. Byla to taková jízda, že jsem na konci úplně zapomněl brzdit. Vše jsme ještě museli zhodnotit u místního stánku, přestože jsme měli následující den velké plány. Kvůli deštivému počasí jsme se nakonec rozhodli odjet domů.